Takže, čau guys, já se tam u dnešního videa po dlouhý době, ano, omlouvám se, nevycházely videa, protože prostě už nemám tak velkou chuť natáčet videa. A proto jsem si dneska řekl, že natočím další video. A to video bude, jak se naučit 3 takový základní, ale zajímavý triky s jojem. Takže doufám, že víte všichni, že jojování už není jojování, jak bývalo, je to z toho národní sport, u nás teda, a je to vlastně freestyle jojo. Takže dneska si ukážeme triky s jojem. Jako první trik ze 3 tady máme Eiffel Tower, což je, roztočíte jojo a uděláte takovou Eiffelovku. Takže jak na to? Děláte slipra, je tohle z nejzákladnějších triků. U mě to je roztočit, ale teďka máme Eiffel Tower. Takhle máte brzdy. Druhou rukou to takhle natáhnete. Potom přidáte i palec. Tak, teďka to otočíte. A máte z toho tohle, takový křížek. Ale tady je to jako uzavřený, se dá říct, a tady ne. Takže to je správný krok. Teďka musíte jít dolů a chytit tady tenhle ten string, takže tak, a jenom chytnout ten string a ty dva pustit, takže tak. A teďka to jenom přitočíte celý dolů a máte to. Takže ukážu ještě jednou, takhle máte prsty, potom ukazováčkem protáhnete string do nějak takovýhle průměru, potom tam přidáme palec, otočíme, protáhneme stringem, pustíme, dáme dolů a máme Eiffel Tower. Takže tohle je první zajímavý trik a jdeme na druhý. Takže jako další trik je walk the dog, ale ten trik je na zemi, takže tím pádem si musím dát kameru semka. Je to něco, jak kdybyste měli psa na vodítku. Dáte a takhle po zemi. A je to úplně lehký, prostě roztočíte jojo a teďka jenom to prostě pošlete, dáte na zem. A ono, jak se to točí, tak to jde dopředu, že jo. Ale musíte se tím popomoct, že jako to jojo nasměrujete dopředu, takže tak. Jo, takže tohle je dost easy trik, ale taky celkem zajímavý. Takže doufám, že aspoň jej. Aspoň jste si z toho něco vzali a jdeme na třetí trik. Poslední zajímavý trik, tady máme špagety. Je to takový jako srandovní trik, ale nepočítá se to jako, když chcete dělat nějaký komba s tím jojem. Je to jenom pro zábavu, ale je to zajímavý, takže jsem to semka do toho videa dal. Jde o to, že zase roztočíte jojo. Já ho klidně teď roztočený mít nemusím. Takhle máte prsty. A no, pomůžete si aj vlastně druhou ruku. Chytnete nějak takhle string. Teď si to dáte takhle nahoru. A tím vám s těma dvouma prstama to chytíte. A ono se vám to dá, že jo, takhle. A teď znova chytíte string, dáte tam a už máte dvě. Jsou to jakože nudle. Potom zase a chytíte palcem, takže to máte takhle. A teďka já už to jojo nemám roztočený, protože jsem vám to ukazoval, ale když to pustíte, tak to jojo se přitáhne. Takže to zkusím ještě s roztočením, takže jdeme na to. Tak, tak, tak a ham. Jo? Jako, je to srandovní, ale jak říkám, je to celkem zajímavý trik. Takže takhle chytáte. Tak, držíte si to palcem, teď jenom ham a ono se vám to vrátí. Takže tohle jsou 3 základní triky, jestli chcete pár dva, tak dejte na tomhle videu 5 lajků, protože jsem tady nic nenatáčel, takže chci vědět, jestli mě vůbec ještě někdo sleduje. Takže tohle bylo všechno z dnešního videa, doufám, že se vám líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, jo.
Čau.